Milí přátelé, ve videu budu mluvit o tom, co rok 2016 přináší blížencům, hlavně z astrologického a astropsychologického hlediska. To, o čem budu mluvit, platí pro lidé, kteří mají ascendent ve znamení blíženců a do menší míry pro ty, kteří mají slunce a lunu v tomto znamení. Dozvíte se, jak nejlépe využít tranzity v roce 2016, jak se posunout na svoji životní cestě a mít radost z toho posunu, jak si užít za těžkých tranzitů, jak odhalit sobě a jiným to nejlepší ve vás a podobně. Proměnlivá znamení tento rok dělají velká rozhodnutí. Jsou to blíženci, střelec, ryby a pana. V proměnlivých znameních se potkává hodně planet, které v určitém období roku 2016 budou tvořit kvadrat a velký kříž, jak se to říká v astrologických kruzích. Jde o napjaté konstelace, které ale vedou k obrovskému růstu. Navrhuji všem, aby šli změnám vstříc a dělali moudré rozhodnutí. Nemusíte pospíchat, výsledky budou často viditelné až v roce 2017. A vy pravděpodobně budete cítit, že jste se na svojí cestě posunuli o gigantický krok dopředu. Změny, o kterých mluvím, blíženci prožívají skrze partnera nebo partnerku, eventuálně skrze pracovní partnery. Saturn je v jejich sedmém domě. Tématem je partnerství, ale nejen to, ještě vůbec lidé, s kterým jste v životě a situace dále, které si v životě přivoláváte. Zeptejte se prosím. Proč si zrovna takové lidé k sobě privoláváte a co se od nich o sobě můžete naučit? Ano, tady jde o projekci stínu, řečeno slovy Jungové psychologie. Věřím tomu, že všechny lidé, které si v životě přivoláme nebo které v životě potkáme, říkají něco o nás samých. Každý z nich odráží jeden aspekt naší osobnosti. Od roku 2015 do konce roku 2017 blíženci si to budou uvědomovat více než všechny ostatní lidé. A z toho důvodu blíženci na svých partnerských stazích budou muset hodně pracovat. Věci se tam nebudou vyvíjet spontánně, nýbrž si je muzřejí blíženci zasloužit. Důležité je být upřímný sám s sebou a vidět sebe a jiné v jasném světle, to je neprojektovat si svoje problémy na ostatní. V červnu roku 2016 je nejcitlivější doba pro blížence. V červnu slunce stoupí do znamení blížence a vytvoří kříž s Jupiterem, Neptunem a Saturnem. Budete se ptát, zda celkově máte správný životní směr a co mají být vůbec vaši cíle, jak osobnímu životu, tak i profesnímu. O tranzitu planety Saturn skrze znamení střelce najdete video na YouTube, který jsem nahrala a jmenuje se prostě Saturn ve střelci. Můžete se podívat, jestli máte zájem o to. Také je možné, že některý z vás se více budu reagovat na zatmění, která se objeví v březnu a v září roku 2016, než na tranzity v červnu tohoto roku. Každopádně, času máte dost na všechno. Buďte maximálně vědomi a naslouchejte hlasu vesmíru. Určitě vás povede správným směrem. Z vašeho života odejdu pouze lidé a situace, které bránili dalšímu vývoji. Další zajímavost je, že se ke konci léta ve vašem partnerském domě, o kterém jsme tady mluvili, potkají Saturn a Mars. Jestli pracujete s klienty, možná budete překvapeni,
co vám klienti říkají, nebo co po vás chtějí například. Energie Marsu se může manifestovat i tak, že někdo vás bude nutit nebo na vás tlačit, abyste dělali určitou práci, i když to nebylo vaše rozhodnutí. V létě se vyhnejte soudu, jestli vůbec někdo z vás řeší něco skrze soud, jelikož protistrana může útočit velice silně. Jupiter jinak máte v 4. domě, což je krásná pozice. On přináší zlepšení situaci doma i s rodinou, nebo přináší důležitá poznání ohledně rodiny, rodičů, kořenu, odkud pocházíte. Často se zvětší domov s tímto aspektem, nebo se někomu narodí dítě. Jupiter vám hodně pomůže, abyste našli spokojenost v sobě i za komplikovaných aspektů, když budete prožívat jakousi tu vnitřní hlubokou metamorfózu. Pána blíženci hodně reagují na retrogradní Merkur. On vládne v obou znameních. Obvykle je retrogradní 3x do roku, ale tento rok bude retrogradní 4x. Po každé v zemitém znamení. Což ho hodně zpomalí, blíženci a pany budou mít pocit, že se velice málo během roku posouvají, jestli vůbec, a že hodně řeší sebe, když se ve venkovní realitě věci málo mění. Tady bych řekla jen to, že existuje čas na všechno v životě, jednoduše počkejte, že se vždy řeší ve správný čas. Je to všechno na dnešek. Jestli si přejete více se o sobě naučit, objednejte se prosím na osobní konzultace nebo přijďte na semináře osobního rozvoje, které dělám na základě astropsychologii. Během roku všechny informace k tomu najdete na stránkách studia Wellbalance. Tam se také můžete přihlásit na bezplatný odběr newsletteru. Ještě prosím nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat kanál, to je tlačítko subscribe v angličtině. Tímto mi hodně pomůžete v propagaci mojí práci. Děkuji vám předem. Těším se na vás příště a přeji hodně štěstí v roce 2016.